Zdravím všechny u nového videa. Určitě jste chtěli někdy dělat experimenty s Windows, jako co se stane, když smazete například tady třeba všechen obsah na disku C nebo ve složce Windows. Tak v takovéhle srandě vám velmi dobře poslouží virtuální počítače. Ale co jsou to ty virtuální počítače? Jak něco takového zprovoznit? Tohle si v dnešním videu ukážeme. Za prvé otevřete svůj prohlížeč. A jakou verzi asi vybereme? No, já bych dal Windows 10, můžete samozřejmě stáhnout i Windows 11, ale Windows 10 má takový naší stažení. Download now, potom vám řeknu, kdybyste chtěli instalovat Windows 11. Tady je Media Creation Tool 22H2. Ano. Připravujeme pár věcí. Tak si počkáme. Jako první potřebujeme to samostatný Windows 10 instalační soubor. Já tady mám složku, teda spíš disk, oddíl, názvem CD a tady mám uložený své CD operačních systémů a tapet. Já tady mám Windows 11.ISO, které má 6 GB. To si zapamatujte, že Windows jsou vždycky větší. Jinak instalace Windows 10 už je dneska taková nepodporovaná. Dneska už to není podporovaný operační systém, ale stále to mají na stránkách Microsoftu, takže je poslední šance asi si Windows 10 ISO stáhnout z oficiálních stránek, pak už byste museli řešit archivy. A ještě bych vám chtěl ujasnit, že můžete si nainstalovat jakýkoliv Windows 10, 11, 8, 7 a nemusíte se to ani vztahovat na tu verzi Windows, kterou máte teďka. Tak vidíte, já mám na počítači Windows 11, ale můžu nainstalovat virtuální počítač Windows 10. Připravujeme pár věcí. Uvidíme. Co chcete počítačem udělat? Upgradeovat tento počítač nyní, to znamená, že se tady ten počítač vlastně Windows 11 downgradeuje na Windows 10, nebo vytvořit instalační média, USB flash disk DVD nebo soubor ISO pro jiný počítač. Dáte další. Windows 10, čeština, 64 bitů, použít doporučené nastavení pro tento počítač. Samozřejmě, když to odkliknete, tak tady můžete nastavit cokoliv. Slovenština, chorvačtina a nebo oba. Já vyberu 64 bitů a doporučené pro tento počítač. Soubor ISO, USB flash disk by byl, kdybyste to chtěli nainstalovat na jiný počítač a to by taky fungovalo s virtuálním počítačem, ale soubor ISO je takový spolehlivější a jednodušší. A tady už si to uložíte kam chcete, já to uložím třeba do svého disku CD, svého oddílu, že to můžete uložit kam chcete a probíhá stahování Windows. Takže tohle byla první část instalace Windows ISA, které máme už tady. A další část bude instalace VMware. Takže klikněte sem a zadejte VMware. A já to vyhledávám na DuckDuckGo, ale na Google to bude úplně stejně. Download VMware. Já radši stahuji z toho TechSpotu,
protože tam to je bez přihlášení a navíc tech spot je ověřený. Klidně se můžeme zeptat ChatGPT, jestli je to ověřený. Dnes se můžeme zeptat ChatGPT, jestli je to ověřený. Já z tohohle zdroje stahoval. Ověřit zdroj. Legitimní zdroj. Uznávaný, vidíte? A takže je bezpečné odsud stáhnout VMware 26H1. Continue to download. A tady VMware player já nechci No, tak tohle to je trošku zmatený. A už se nám instaluje full verze VMware Workstation 26.1H1 5 minut. Já vám tady tohleto dám do timelapsu, ať si to můžete co nejvíc užít, protože už se to stupňuje strašně. Tak, instaloval se nám VMware Workstation Full. Otevřít instalátor. A teďka by se měl spustit instalátor. Jestli zavřu jen nepotřebné aplikace. To jsem měl otevřený během timelapsu. Instalátor se nechce nějak spustit. To nevadí. Spustím ho ručně. VMware Workstation Full. VMware Installation Launcher. Opravní správce. Preparing VMware Workstation for Installation. Ta instalace bude trvat trošku díl než u VirtualBoxu, což je konkurenční program. A welcome to VMware Workstation pro Wizard. Next. Přijmeme licenční podmínky. Next. Ne. Ne. Next. To bylo jakoby, že to vytvoří zkrátku na co ve start menu a na ploše. A teďka stačí dát install. A complete the VMware Workstation pro Wizard. Finish. A hotovo. Instaloval se nám VMware Workstation Pro. Já si ho teda zapnu. A jako první můžeme vytvořit novou virtuální mašinu. Teda nový virtuální počítač. Next. Installer disk. Já teda použiju D. Windows 10 ISO. Next. Windows 10, to pojmenujeme. Next. Disk. Dám tak 100 GB. Customize hardware. Já tady mám 2 procesory s 2 jádrama. Protože některé počítače serverový má mít 2 procesory místo jednoho. A tady to dokáže simulovat. Takže dám zde 6 GB operační paměti. Display. Maximální video paměť bude 128. Accelerate 3D Graphics. To můžeme nechat zapnutý. CD. V pohodě. Close. Finish. Creating disk. Je to ten disk toho virtuálního počítače.
A teďka si počkáme, než se dovytvoří tady tenhle ten disk. Tady dejte. Tak. Windows 10 virtuální počítač. Začne se okamžitě startovat. A já ho dám na celou obrazovku pro vás. Zase na celou obrazovku. Uvnitř virtuálního počítače. Teďka to začne bootovat z CDčka. A potom takže Windows download, další, nainstalovat. Tady dáme nemám product key, Windows Home, nebo samozřejmě nějakou chcete. A dostáváme se k licenčním podmínkám, ty samozřejmě přijímáme. Další, vlastní, přijde na místo na jednotce a kopírují se soubory Windows. Tak, je tady nastavení už Windows profilu, tak dáte Česká republika, to je oblast, případně dáte Slovenská, a nebude to úplně jedno. Prostě je to úplně jedno a dáte, já mám rozložení jako první české a jako sekundární mám japonské. Tak, někde najdu japonština, Japonsko, další. A navíc vy si tam můžete přidat jakýkoliv rozlišení, jakýkoliv rozložení klávesnici, který chcete, a bude vám to fungovat. Tady to po nás chce přidat účet, takže já se odpojím od internetu. Tady VM, Manage, VM, Removable Device, Network Adapter, Disconnect. A teďka, když se pokusím, a teďka se vrátím. A teďka už tady mám, kdo tento počítač bude používat. To je offline účet, takže já si tady zadám svůj nick, Radek Kolbábek Junior, další. Lehce zapamatovatelné heslo, to není něco, co vážně umím, lehce zapamatovatelné heslo, nedělám si srandu, mám fakt lehce zapamatovatelné heslo. Bezpečnostní otázky, to je k ničemu. Podle mě to je strašně zbytečný a velká bezpečnostní chyba. Já to tady na virtuálním počítači vždycky nějak odfláknu, protože kdyby se do toho virtuálního počítače přece jenom dostal někdo, tak tam nejsou žádný data a musí se odemčít můj skutečný počítač, aby se do tohohle virtuálního počítače dalo dostat. Takže tady už jsou poslední věci, jako třeba, že mě Windows nechce trackovat, nebo že mě chce trackovat. Ne. Ano. Ano. Přijmout. Ještě chviličku. A tohle už nás pustí na plochu. Ještě nám to tady nastaví doporučené nastavení. Všechno bylo vás připravené a tak dále. No a tady se třeba počkat takových 10 minut. Pokud máte rychleji počítač, tak třeba takových 5 minut. Takže teďka jsme už na našem Windows, takže jako první nainstalujeme virtuální ovladače, takže tady VM, tady přidáme virtuální počítač, virtuální ovladače, install, teďka jdeme do průzkovníku souborů a tam by měly být ovladače, který si můžete stáhnout. Takže
tady budou VMware Tools. Takže otevřete jednotku DVD VMware Tools, ve které budou instalační soubory pro ovladače. A ano, oprávněný správce. Vidíte, že tady se oprávněný správce už zobrazuje. Druhý oprávněný správce ne, aby se mě tady nespustily dva setupy. Takže tady to jsou ovladače pro každý Windows počítač ve VMwareu, aby to mělo lepší grafiku. A vidíte, jak se to teďka trhá strašně ta grafika. A potom se to bude vypadat úplně nádherně, ta grafika. Takže můžeme to rovnou připojit k internetu. Takže removable devices, network adapter, connect, next, install. Vidíte, že už to máme na celou obrazovku ve Full HD rozlišení. Nastavování zařízení, to ne. VMware Tools, Request System Restart, VMware Tools Setup, Finish. A teďka to musíme restartovat, ten počítač. A jsme tady na přihlašovací obrazovce jako na normální Windows 10. Zadám svoje heslo. Enter. A potom to už bude přes celou obrazovku. Vidíte, že už je to teďka přes celou obrazovku. A potom si tam můžete dělat naprosto cokoliv na tom virtuálním počítači. Můžete tam vymazat jakýkoliv složky, vy chcete, ale abyste měli pojistku předtím, tak já tady tuhle virtuální počítač musím vypnout. Vidíte, že to strašně zatěžuje počítač, ty virtuální počítače. A otevřeme VMware a aby jsme měli takovou teda zálohu toho stavu, v jakým byl počítač po čisté instalaci, tak tady dáte VM, snapshot, take snapshot a description. Tady dáte čistá instalace a tady Win 10. Take snapshot a tady je už snapshot, takže když uděláte nějaký experiment a chcete zpátky, tak prostě tady dáte VM, snapshot, revert to snapshot, čistá instalace, ale se to vrátí do stavu toho, co byl předtím. A tohle by mohlo být všechno pro tady tohoto video. Doufám, že se vám takovéhle video líbilo. Aspoň už víte, jak dělat různé věci, jako třeba virtuální počítač Windows 10. Ještě bych vás chtěl upozornit, že pokud by ten počítač instalovat Windows 11, tak byste museli zapnout za prvé EFI, UEFI a Secure Boot a TPM, který by se musel zašifrovat. Ale to by vám to udělalo samo a to už by bylo v pohodě. Takže já se s váma loučím.